Hra začíná podáním jednoho týmu. Podávající hráč stojí kdekoliv na své polovině hřiště. Podání může být provedeno jednoručně či oběma rukama, a to úderem balónu o zem tak, aby přeletěl síť a dopadl na soupeřovu polovinu. Pokud se míč dotkne sítě, je to považováno za chybu. Soupeř může hrát až po prvním odrazu míče od země. Míč se nesmí chytat nebo hrát nohama. Jako chyba se počítá dvojdotek, nebo pokud se sítě dotkne míč či hráč. Hraje se do 15 bodů na dva vítězné sety. Na výhru v setu stačí rozdíl jednoho bodu,